Já vás po 2 měsících vítám na začátku nového školního roku, školního roku 2022-2023. Ale dnešním dnem začíná to, co je nezbytnou součástí každého roku. 10 měsíců pilné práce. Někteří z vás jste pilně pracovali i o prázdninách, protože my jsme udělali literární seriál, který byl malinko jiný. Jmenoval se literární seriál Prázdniny s babičkou a já pozvu všechny, kteří absolvovali literární seriál, aby mi ho přinesli sem na pódium. Počkej. Já vám ty desky pak vrátím a počkejte tady, podívejte se na rodiče. Blahopřeji a děkuji, že jsi pracoval. Taky blahopřeji. Blahopřeji. Sofie, neboj, vyjde, já si tam skočím, blahopřeji. Špatně jsem počítal. A Sofie, blahopřeji. Tak, já bych tady velmi rád přivítal pana starostu Radomíra Stříšku. Já děkuji za pozvání, jsem rád, že vás tady je tolik a musím za zřizovatele, kterým je obec Dechovice, říct, že jsme velmi hrdí na to, že máme ve své obci školu, která má takovou prestiž široko daleko. Děkuji celému sboru, celému personálu školy za práci, kterou dělají. Tak, každý školní rok má svého komotra. My jsme pro letošní rok připravili projekt, který se jmenuje Rok s jednorožcem s Dechovánkem. Ten bude provázet všechny děti na jejich cestě vzdělání, poznání, ale také toho, že budou sami žádostivě něco nového se dozvědět. Komotry letošního školního roku se stávají rytíři řádu svatého Benedikta, Martin a František. Rytíři svatého Benedikta odpálili bombu a nám zpívá Lída Heligerová. A vy nevíte, co nového, že mám chlapce ošklivého. Z jabka, co jsem schovávala, hop, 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 pěknému bych půlku dala, hop, hop, hop. Naj, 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 hop, hop, hop. Ještě postupně představíme žáky jednotlivých tříd a za malou chvíli už budeme pasovat nové prvňáčky. Tak koukáme, nepadám. A já věřím, že všichni, kdo přišli doprovodit dneska naše prvňáčky, jsou stejně napjatí, jaký krok udělají ve svém životě tímto prvním dnem. Každý rok se nám stává, že máme krásná jména. Vždycky řeknu krásná jména, oni se nám pak opakují, ale teď tu máme jména, která jsme tu ještě nikdy neměli. A hned to první je moc hezké, patří Lilian. Tak Lilian, já tě vítám k nám do školy. Ranta pasuje. Ranta pasuje. No. Tak, poplekni. A nebudu šerpovat.
na kolena. Potlesk. Hezky, tak pan starosta. Tak hodně, pan starosta si dáš. Já zde vím, takhle to máš krásné. Tak jí gratuluju. Já tě vítám v první třídě, přeju tě, aby se ti líbilo. Tak to máš takové pomůcky. Tady máš na pomáhá ještě. Chudá. Vítám ve škole. Druhé krásné jméno, které jsme ve škole také nikdy neměli, patří Viktoru. Takhle se otoč, aby tě viděli. Já tě vítám ve škole. A teď můžeš pokleknout před mušketýra. Třetím prvňáčkem pro školní rok 2022-2023 se stává Kristýna. Jáchym. Poklekní před mušketýrem. Výborně. Krásný. Je vidět, že tačka trénoval pokleknutí. Příští rok budeme dětem dávat nůši, aby měli prázdné ruce. Další zcela nové jméno ve 30leté historii školy je Růžena. Ano, Růženka se narodila pro molo, oči věnuje Mirku tobě. Já ti to podržím, přivítám. Tak, a já využiju tu mou ruku, já tě tady taky vítám. Maty, Mates, Maty. A přibývá v první třídě Matyáš. Dívčí jméno Evelína je na naší škole spojeno s děvčaty, které prošly s výborným prospěchem.
S dublovaným jménem na naší škole přichází do první třídy osvědčené jméno Jirka. Tak další jméno u nás na škole docela časté patří Vojtěchu. Na některých dětech je vidět, jak se těší, přichází s úsměvem, takže Vojto, já ti přeju, aby ti ten úsměv vydržel až do 9. třídy a rodičům taky. U dalšího jména použiji úryvek z Cimrmanu. Není důležité používat všechny tituly. Já tady ukážu to dlouhé jméno. Takže já na škole vítám Martina. Pro to myslí, že všichni, kdo poklekávali před špalek, se klepali. Martě, jako kdyby byl před špalkem. Tak Martě, já tě tady taky vítám. Přeju si, aby se tě vítalo. Tak další jméno je u nás spojené s úspěchem. S úspěchem nejen samými jedničkami, ale úspěchem také sportovním, protože nejoblíbenější hráčka celé junior NBA nesla jméno Emma. Tak a poslední jméno je jméno druhé generace našich žáků. Vítám tady Viktorii. Ano, ozval se kontrolní orgán. Michale, kde tě mám? Jsem tě slyšel teď. A když to nebyla premiantka, tak to byla vzorná chůva těch mladších. Tak a já poprosím všechny prvňáčky, aby přišli zpátky. Zůstaň tady. Ještě společná fotka na památku a už se prvňáčci jdou poprvé podívat do třídy, kterou budou navštěvovat dalších 10 měsíců. A já otvírám školu. Všichni víme, která je pravá noha? Jo. Pro štěstí jdeme všichni pravou, jo? Pojďte. Poprosím, protože ty šerpy vám padají, tak ji sundejte, dejte jí mamince, nebo tačkovi, to dobře tady je. Tak zkuste podle značky, když se podíváte tady na ten červený sešit, tak najdete značku, tak si zkuste najít svoji lavici. Tak skvěle. Tak si můžeš sednout, kdo je hotový, může si sednout. Adélko, pojď sem ke mně.
ty máš značku Kaktu. Takže už jsou z nás opravdu školáci. A já vás tady všechny děti chci přivítat. Chci přivítat také vaše rodiče. A my si něco malinko tenhle první den jenom řekneme.